Ahoj, mé jméno je David Chrapek a už 12 let je Mikros vínem mého života. A když se řekne Mikros, tak Veltins Danielu. Dnes bych vám chtěl představit můj oblíbený Veltlín, a to z obce Dobré pole, z vinniční tratě Daniel z ročníku 2017. Pro mě jedna z nejhezčích tratí ze střední části Dunajovských kopců. Půda Danielu je trošičku jiná, než jsme zvyklí na Palavě. Její složení je velice zajímavé. Když to zjednoduším, tak pod svrchní částí černozemě se nacházejí spraše, protkané štěrkovým podložím z písky. Potom je tam vrstva vápencových jílů s vysokým podílem aktivního vápníku. Ta poloha je velmi teplá a v suchých létech, což je prakticky pravidlem posledních let, trpí réva stresem. Ale díky všem těmto vlivům dává ta poloha úžasně vyzrálé hrozny a tím pádem i nádherná vína. Ta jsou vedle typické minerality a plnosti neskutečně medová. Už pouhým okem vidíte, že budeme pít hodně nazralé víno, které je ve vůni neskutečně medové, rozinkové, šťavnaté, citrusové. V chuti je to víno plné, mohutné. Ten botrytický hrozen dává takovou tu úžasnou rozinkovou chuť. A na konci, v dochuti, se prosazuje ta zmiňovaná mineralita. Tento Veltlín je dlouhý a pro mě je to osobně takový šestiválec, který vás baví a nutí se napít znovu. Když tak přemýšlím nad Veltlíny za poslední roky, které se mi líbily, tak si prakticky nemůžu vybrat. Jo? Ale když bych měl vypíchnout nějaký ročník, tak ročník 2016 je ten typický pepřnatý, minerální, zemitý Veltlín z Mikulovské podoblasti. A vedle něho Veltlín z Danielu ročník 2017, který má všechno, co jsem řekl u 16, ale ještě je medový, šťavnatý, hravý a dlouhověký. Já prakticky doporučuji ochutnat oba dva. Tohleto víno má za sebou rok školení v tanku, část v dubových sudech. V láhvi je prakticky přes 18 měsíců a je to na něm cítit. Už dnes je ve vynikající kondici, ale má před sebou ještě velký kus a potenciál zrání na láhvi. No a co vy? Máte rádi Veltlíny z Danielu tak jako my? Tak nám napište, který je pro vás ten nej, nebo nezaměnitelný, nebo něčím zajímavý a budu se těšit na vaše reakce. A pokud i vám se stane Mikros vínem vašeho života, tak budu moc potěšen. Příště ahoj.